Takže my vás vítáme u dalšího videa a dneska se podíváme na vytváření frakcí a vůbec začátečnický kit, co vlastně dostanete. Takže v začátku dostanete tyhle věci v podstatě. Meč, krumpáč a všechno prostě ironové, no. Tak, Dřevo, nějaké maso. ano, dřevo, maso, no, ať hnedka nezemřete. Tak, do toho PvP světa, kde vlastně můžete stavět, se dostanete přes tady ty porty, jak jsme vám minule ukazovali. Jinak, jak jste si všimli asi, tak tu MCM skill, to znamená, že když dáte MC stats, tak vám vědou MC skilly, které máte. Tady to, vlastně tady vidíte, kdo je první v žebříčku, a když dáte MC stats, stats, tak tady vidíte vlastně, jaké jsou skilly. Ty excavation, fishing, herbalism, to jsou ty jakože necombat skilly a combat skilly. Máte tady luk, sekiry a další. O tom se zmíníme až v dalších videích. Tak a teďka se podíváme teda na tu frakci. Tak pojďme třeba západ. Ano, půjdeme třeba západ. Tady zrovna je PvP zóna, tady už se může stát, že vás někdo může zabít. Ano, třeba takhle. Ano, takže vytvoříme frakci. Tak a první teda ještě odběhneme trošku dál. Jinak máme stránky s mapou. Moment, já si to ještě zmenším video settings, protože můj počítač není nic moc. Jinak mám pro vás malý tip. Když podržíte F3 a zmačknete Ačko, tak se vám reloadne mapa a vlastně máte míň, potom se vám to míň laguje. Když to jednou za čas uděláte, tak určitě uděláte dobře. Tak, teďka už jsme vyšli z té PvP zóny. To vlastně, když dáte v chatu, tak vidíte tady tady divočina a PvP zone. Tady vlastně, ano, tak, tady. Tak, teďka si teda můžeme odběhnout někam hodně daleko. Ano, odběhnout někam hodně daleko. Jinak je velice dobré si pořídit Optifine, protože ten rozhodně zkvalitní hru. A když pořídíte CTRL, tak máte tenhle luxusní zoom. A pro Archer je to velice dobré. Já myslím, že už jsme celkem dost daleko. Mně se teďka krplo. Moment, tak. Už mě to zase běží. Tady vidím, jak se načítají čanky. Dám párkrát F3A a je to v pořádku. Takže se na to podíváme. Když dáte /F help, tak vám tady /F help, tak vám tady vědou vlastně základní věci o frakci. Úplně nejzákladnější, tady to na té první straně není, což mě trošku zaráží. Musíte dát /F CRAT create a jméno frakce. Takže budeme třeba Bambuli, to je jedno. Tak dej Bambuli. Tak, jsme Bambuli. Teďka se vám tady ukázalo you should know F description. Tak vlastně můžete dát /F dest. To je popis, když vejdu na území frakce, tak je to popis, který se tam zobrazí. Takový základní, prostě nějaký popisek frakce. Jo, třeba mám rád Mardeládu. Tyhle frakce jsou vlastně o tom, že všichni mezi sebou bojují. A většinou v té jedné frakci bývá víc hráčů, takže já bych tady rád přizval Cheat Huntera, což se vlastně dělá F invite a jméno hráče. Stačí Chat, to půjde. No ano, stačí vlastně zkráceně a vidíte to. Tak, tady se nám ukázalo, že vlastně Cheat Hunter joined your faction a vlastně můžete si to ověřit, když dáte /F who, tak tady vidíte, že jsme tam members online, Haga, Cheat Hunter. Teď mi dej moderátora, ať můžu claimovat aspoň. Jo, takže /F, to je vlastně mod, že? Mod, tady vidíte to, Cheat Hunter is not member your faction.
Jo, aha. Musím napsat celého jméno, protože tady na serveru je nějaký jiný hráč, který se jmenuje Cheat Hunt. Je to možná, no. lomeno F mod, Jakož hráčů je hodně, takže... Hunter. Tak, teďka jsem dal do role moderátora, tudíž můžeme claimovat landy. Oba můžeme dávat claim. Ano, Takže já dávám claim sem třeba. Tady vlastně vidíte v rožku, jak mám tu mapu, tak tam mám, když takové čtverečky. A ty čtverečky vlastně značí ten claim, což claim vlastně prostor 16x16. A my si teďka třeba něco claimneme, což se vlastně dělá lomeno F slime, claim. Teďka máme tady prostě na naši půdu, na kterou když vejdeme, tak tady vidíme bambuli, jako jméno naší frakce, a mám rád mardeládu. A na našem území je snížen jakoby damage o 20%. Takže když někdo na vás zautočí a jste na vašem území, tak máte bonus k obraně vlastně 20%. No, ono je to 30%. A... No, jako záleží, jak se to kde nastaví, že? Ano, přesně tak. Potom tady, teda, pokud mám tady teda čestku, na zemi bych si dal čestku, tak nikdo jiný ji nemůže otevřít. Ale bacha, když si tady dáte trap chest, tak ji můžou všichni ostatní otevřít. I když je to na cizím claimu. Tak na to si dávejte bacha. Kdybyste dělali nějaké velké sklady, kde byste potřebovali oba dva typy čestek. Tak, teďka bychom si mohli ještě ukázat tituly. Pokud chcete nějak jako titulovat svého spoluhráče, tak na tohle musíte být teda buď moderátor, nebo ten zakladatel té frakce. Admin. Tak prostě, ano, admin v podstatě. Dáte jméno F, title, jméno hráče, Hunter, a dáte mu vlastně když nějakou přezdívku. Třeba dejme tomu, že by byl lukostřelec. Lukostřelec. Tak. A teďka, když se vlastně podíváme na lomeno F who, tak vidíte, že tady před jeho jménem se objevilo lukostřelec Cheat Hunter. Tak, tady nám vlastně vyjel ten popis té frakce, když dáte to lomeno F who, vidíte, kdo je online, kdo je offline. My jsme tady jenom dva, takže samozřejmě tady vidíte jenom nás dva. Máme tady ten description a máme tady popis joining. To joining znamená, jestli je vaše frakce buď otevřená nebo uzavřená. Když si vytvoříte, tak je uzavřená, ale můžete příkazem lomeno F open i otevřít a všichni lidi, co se chcou přihlásit do vaší frakce, můžou už jenom dát lomeno F join a jméno vaší frakce. Tak, co tu máme dál? Máme tady popisek land, power a max power. Land to je vlastně kolik claimů vlastníme, power to je kolik claimů můžeme aktuálně vlastnit a max power je vlastně maximální počet powerů, který můžeme mít. Ukážeme si to v praxi. Já tady claimnu ještě jeden, lomeno F climb. Teďka lomeno F who, když znovu dáme, tak se nám vlastně změnil počet landů na 2. Tak teďka... Nevyhoď, dej F-kick. Co to? Jo, F-kick. Dej F-kick, vyhoďme a já se založím praxi, ukážeme, jak to Cheat Hunter. A teďka se ještě něco ukážeme. Prosím tě, pojď na moji část toho... Moment, já se založím praxi. Frakci, no, to taky... Tak. Když jsou na... Jo, ještě vám ukážu. Vlastně nejlepší je se dívat teda přes mapu, přes internet, ale taky můžete dát příkaz lomeno F map a vlastně tady vidíte, kde jsou okolní frakce. Jo, tady vidíme, že tam nějaká PvP zóna a tady ten otazníček jsou bambuly a tady ten modrý křížek vlastně značí, kde právě stojíte. Tak, já jsem teďka zapomněl, kde mám ten svůj climb, já se ho nepodívám na internet. Tak jinak na tom internetu vlastně na té mapě máte tady PvP, Spaven Nether a Spaven. Jsou vlastně základní, které potřebujete.
Tak, Ten spawn nether replay a ani se zapínat nebude. Máme jenom jeden nether, to znamená, že prostě v PvP zóně nebo v PvP světě si vytvoříte nether portál a to je ten nether, do kterého můžou všichni. přesně tak. Tak, teďka jsem Cheat Huntera nějak ztratil, kde pak se znám poděl. Jsi v map, uvidíš. Už tě hledám a nevidím tě. Wow, už jsem tě slyšel. Au, ano, tak. Teďka jsme tady jsme na jeho climbu. Nebo, jo, Nevermore, jo? Tak jsi to nazval. Jo, Nevermore. Přesně tak. Ještě F set A home. teďka, když jdu na něj, tak na něj nemůžu, ale on mě může, tak. Tohle se vyřeší Tepa. jednoduše. Já se tebe musím portnout. Lomeno tepa, No dej spát. Cheat, Hunter, teďka jsem mu vlastně poslal žádost a za 8 sekund bych se měl portnout, ale jakož my jsme buildři na tomto serveru, tak to máme instantně. No jinak je tu combat log, to znamená, že když se odlognete z boje a máte combat log, což trvá, když vás někdo sekne asi zhruba 10-8 sekund, tak vás to automaticky zabije. Je to kvůli odlogům, takže PvPčko je trošku kvalitnější. Přesně No. tak. Ještě jsme si zapomněli ukázat, že když jste na svých climech, tak si tam můžete uložit home. Dáte lomeno F, set home a kdokoliv potom z vaší frakce dá lomeno F home, tak se vlastně ukáže na tom místě, kde jste ten set home nastavili. A vlastně to po každé smrti, takže je dobré si to někde ten F-home jakože zabarikádovat, ať vás jakože nemůžou reskillovat. Tak, Forte mě teďka nemůže zabíjet, ale já jeho jo. A to je z toho důvodu, že on je vlastně na mém climu. Jestli tak. já chci, abych jeho mohl zabít jedného climu, tak musím dát lomeno F enemy a buď jméno hráče, anebo jméno frakce. Tak já teďka nevím, jak se jmenuje toho frakce, tak dám Hunter, a on už mě ničí, víte? Enemy reduce damage by 30%. Tak, už jsem znova mrtvý. Ano, Mám moji hlavu. Pokaždé, když někoho zabijete, můžete získat jeho hlavu. Tak a jelikož máš špatný F-home, tak ti jdu Ano. reskillovat. A nebo? Ano. To je killer, sakra, ale já ho teďka zabiju. Čumte na to. Tak ne. Ale teď už jo. Ty svině. Zabiju tě. Tak, víte? Au. A teďka tady budeme respawn killovat. Teda aspoň doufám. No, teďka zdechnu já, ne? No, tak. Teďka na tomto si můžeme ukázat, než Ford vezme můj claim. Dáme lomeno F. No, jako Dáme já lomeno tebe FU. nejde. Teďka vidíme, že máme landu 2, power 0, což znamená, že on nám může vzít oba dva naše claimy. A toto je vlastně důvod, proč tohle všichni hrajeme. Musíme získat všechny ostatní vlastně frakce a dobít je a získat vlastně celý server, no. Tak joj, ty jsi měl nějak málo života, co? Tady vidíte 8 hlav Cheat Huntera. Au. Jo, a můžete jít samozřejmě i do záporného. Jelikož mě teďka můj climb zaklejmoval, tak Po každé smrti je -2 power. To znamená, že můžete jít i klidně do minusu až 5 power. A jelikož jsem zaklejmoval set home a Hagovi, takže prostě přišel o set home, takže když ho teď zabiju, tak se objeví na spawnu. Přesně tak. Nebo tam, kde má obyčejný home, to znamená jenom ne F-home, ale obyčejný set Tak, home. teďka jako poslední věc si projdeme ty helpy, takže lomeno F help. Takže první stránka, máte tady vlastně odkaz na ty helpy, potom je tady F-list, což je vlastně to samé, jak já ukážu lomeno F-list a vidíte seznam vlastně všech
No ano, vlastně, seznam všech frakcí a to vlastně potom máš lomeno F list 2 a tak vlastně projdete všechny frakce, no. Na začátku bývají samozřejmě ty největší a nejsilnější frakce. A hlavně nejaktivnější, tam to je podle No, toho, třeba kde je kostičky, online. tam zrovna my dva hrajeme. Jinak naše loginy ve hře jsou Lívanec, to jsem já, Haga, a Cheat Hunter se jmenuje Fortepsy. Tak, lomeno F health. Tak, tu tady máme dál F who, to vlastně vidíte, kdo je online, co jsme si ukazovali, F power, tam lomeno F power, a vidím svůj power, já mám třeba -2, lomeno F power, dáme třeba... Ještě asi je dobré říct, že power se dobíjí. Myslím, že jsme to nastavili, že co 15 minut se dobije vlastně jeden power, nebo co 10 minut. To znamená, ten člověk musí být online a tím si dobije power. A nesmí být teda na spavnu, to je ještě jedna ta podmínka. Co dál? Máme tady teda F-Power, tím si vlastně zjistíte power určitého hráče, F-Join, to jsme si ukazovali, přijmutí do frakce, leave, to odejdete z frakce, takže já teď vlastně měl F-Lave. Ne, dej F-Disband. Jo, když vlastně leader disbandne frakci a je v ní sám, tak ji vlastně disbandne a když jako je tam víc hráčů, tak musí dát disband, aby vlastně... No prostě ano. Admin, když je sám ve frakci a dá leave, tak se sama disbandne. Ale když tam jsou hráči, tak musí dát disband. Jinak se mu napíše, že musí předat admina jakoby lídra frakce někomu dalšímu a pak může odejít. Teďka se páme na druhou stránku, tady to jsme si projeli F-Create, F-Desktop, to máme to F-Tag. Co je to vlastně ten F-Tag? To máš to samé jak description, ne? F-Tag je změna jména frakce. Jo, To F-Open, to jsme si ukazovali, F-Open, když to napíšete znova, tak se to zase vypne. Že vlastně, že všichni můžou jít do vaší frakce. Potom the invite, to když někoho pozvete a pak si to rozmyslíte pro blbé keci, tak mu dáte lomeno the invite a on už se nemůže invitovat do vaší frakce. Set home, to jsme si ukazovali, to je vlastně ten váš společný domov. No, pojďme na třetí stránku. F-claim, to jsme si ukazovali, claim talent, autoclaim, to je vlastně, že když to dáte, tak furt běháte po té trase, kterou chcete vlastně oclaimovat a když to zmáčknete znova, tak už to vlastně neclaimuje. Unclaim nebo declaim, když chcete odclaimovat jedno políčko. Potom je tady důležité F-kick, když nějaký hráč vás třeba okradl nebo se nechová správně, tak mu dáte F-kick a vykopnete toho z frakce. F-mod, to jsem vlastně dal Cheat Hunterovi na začátku, že může vlastně bezmála používat všechny věci, co já vlastně, jakože z těch F-kicků a F-modu a tak. F-admin, to vlastně, když lídr té frakce, tak vlastně může někoho jmenovat. F-title, to, jak jsem dal Cheat Hunterovi, že je lukostřelec. Pojďme dál. F-4. Tak, F-map, to jsme si ukazovali. F-noboom. Tohle tady myslím... Tady ty příkazy už myslím, že nejsou povolené normálně, ale F-noboom znamená, že když je to povolené, tak člověk může nastavit, že pro svoji frakci, že na jejich území funguje TNT, ale tohle tady... Tohle tady vlastně nějak, ano. Ty ostatní, jakože už tam ani nebudou povolené, jakože, takže tam není třeba už to dál zmiňovat. To už si lidi stejně asi najdou, protože na stránkách máme v podstatě vysvětlené všechny frakční příkazy, které jsou... Přesně tak. A ještě teda, na co se teda hodně lidí ptá, tak to je F-owner. To vlastně napíšete lomeno F-owner a jméno hráče. A potom musíte být jakože ve vašem claimu a do toho claimu potom nemůže nikdo jiný než ten owner toho claimu. To jméno tam dáte tak. Potom je tady owner list, to vlastně... Taky vlastně ještě dodám jenom, že ten owner může dávat jenom admin frakce, takže to je velice důležité. A
může to nastavit tak, že vlastně dá ownera, vlastně je to jako C privaté, jestli znáte ten mod, protože může dát na tom claimu čistě jenom pro nějaké hráče, které chce jim dát, jakoby chce jim dát to místo, to území. A ti hráči to budou moct otvírat tam truhly a takové věci. A ostatní z frakce ne, ale admin může samozřejmě taky přidat. Přesně tak. Tak pojďme dál teda. Jo, důležité F-disband, to je, že tu frakci úplně rozpustíte. Potom jsou tady 3 důležité věci. Lomeno F-ally. Pošlete, když takové přátelství mezi 2 frakcema. Když máte korigovaný útok na jednoho nepřítele, tak když náhodou seknete do svého spoluhráče, tak se mu jako nic nestane do toho ally. Neutrál, to je vlastně, když jste neutrální, a enemy, to jsme si ukazovali, že vlastně můžete se zabíjet na vlastním claimu. Tak. Jinak vlastně ještě bych řekl, že homey, to znamená, můžete si nastavovat homey různě po mapě, ale nemůžete si nastavit home na nepřátelském území a myslím, že ani na neutrálním. To znamená, že třeba když máte s někým přátelé, tak si dávejte pozor, aby vás potom nezradili, protože na přátelských, jakože ale když jsou s váma, tak si tam můžou nastavit home a když vás zradí, tak potom se tam můžou portovat. Takže to je docela dost někdy nebezpečné. Hodně frakcí takhle. Na to si dávejte pozor. Krysy, to jsou prostě krysy. Tak a potom už tady máme jenom nějaké dovědky, už tady žádné asi nebudou, nějaké příkazy, já se ještě podívám. Tak ještě je tu F-bypass, ale to už jenom pro adminy, takže to už není nic pro vás. Tak všecko z těch frakcí. Tak doufám, že se vám to teda líbí, tenhle frakční mod. A příště se podíváme na MCMMO. Tak zatím.